Samozřejmě, že já se nerada slyším. Já slyším ty chyby, co jsem dělala, ale legrační bylo, když zavedli to hlášení moje. Protože já jsem hodně sloužila v rádiu noční služby a když jsem končila v 6 hodin ráno, tak jsem sedla do tramvaje a ponořila jsem se do meditace a dojela jsem až domů. Tak najednou, tady co? A úplně jsem se z té meditace dostala. Nic, jsem se ponořila znovu a za chvilku zas. Najednou si uvědomila, že mě ruší nějaký hlas. A došlo mi, že to je ten můj. Jmenuji se Dagmar Hazdrová, je mi 80 let. Pracovala jsem od roku 1961 v Československém rozhlase až do okupace v roce 1968. Jsme vůči Rusům vyvinuli veliký odpor a navíc frekvence vysílací Rádia Svobodná Evropa se sídlem v Mnichově nám poskytly právě svoje vlny, takže nás bylo slyšet po celém světě a nás za to trestali, protože nás označili jako kontrarevolucionáře, zelené barety s centrálou v Mnichově. Neuvěřitelné. 2 roky jsem byla bez práce, nikde mě nesměli vzít, takže potom jsem šla mít záchody a vany do sociálního zařízení a pracovala jsem rukama. Mě to nevadilo. Až potom v prosinci 89, když byla revoluce, tak jsem si řekla, no, už jsem stará, ale rádio je droga, já bez ní nedovedu žít. Tak jsem to zkusila a oni říkali, dobrý, tak přijď. A hned v lednu 90 už jsem seděla u mikrofonu. Ke mně svět vstupoval ušima. Můj otec miloval hudbu, takže jsme poslouchali na tom Telefunken rádio. Koncerty, ty byly živé. Čili já jsem to vnímala pořád jako posluchač. A když jsem potom dostala šanci se přihlásit do profese hlasatelky do 27 let věku, a mě už bylo 29, jsem říkala, ne, já tam budu a já to vyhraju. A vyhrála. Ta firma, která měla na starosti ozvučení tramvají a autobus, oni si poslouchali hlasy v rádiu, shledali asi, přišli na to, že asi ten hlas by to mohl být. No tak mě pozvali před 14 lety. Pořád přidáváme stanice nové, přitáčejí se stále nové, protože Praha roste. A měnějí se trasy, takže se i mění hlášení a doplňuje se. Já bych si hrozně moc přála, aby v těch tramvajích bylo hlášení. Prosím vás, chovejte se slušně. Prosím vás, nekřičte na sebe. Prosím vás, neberte cizí tašky. Ale to bohužel nejde, to si jenom přeju.